Rozhodli jsme se udělat prohlídku interiéru radnice. Projdeme tímto průčelím do dvorany, kde po levé straně se nachází výtah, který nám umožní prohlídku radnice z nejvyššího patra a vrátíme se po schodech zpět do dvorany. Zde se nachází síň, kde se schází zastupitelstvo města Žitavy. Zde vyjdeme druhým průčelím. Historická budova Salzhaus neboli solnice. Podíváme se do parku, kde rostou vzácné dřeviny.
objevili jsme se v místě, kde se nachází zahradní hodiny. A v pozadí vidíme porcelánové zvony. Je to takzvaná zvonkohra.